Ahoj všichni, já vás zdravím v novém videu, udělej si sám. Dneska bude takový letní videjko, budeme dělat zmrzlinu. Bude to jogurtová zmrzlina, kterou si opravdu sami uděláte, je to jednoduchý, potřebujete fakt jenom pár věcí. Můžete si to mixovat, jak budete chtít, já tady mám třeba sladkosti Bounty, mám tady zmražený ovoce, no a samozřejmě jogurt. Ale můžete mít nutelu, můžete mít marmeládu, můžete mít nějaký jiný sladkosti, je to fakt jednoduchý. Nepotřebujete žádnou formu. Já použiju jenom lžičku a skleničku. No a budu používat zároveň ten kelímek. Takže. Jako první dáme ten jogurt do toho ovoce. Promícháme. Vidíte, už to zabarvuje. Krásně po ovoci. No a teď vezmu jedno to Bounty a dám ho na malý kousíčky. Přímo tady do toho kelímku. To bude špička té zmrzky. No a teď to zpátky dám takhle do toho kelínku. Pak tam dám druhý Bounty. To tam nechám celý tentokrát. No a zase tam dám zbytek toho jogurtu. Tak a teď tam dám takhle tu lžičku, když nemám dřívku. No a prostě zmrznout, nechat zmrznout. Tak po nějaký době je jogurt úplně zmrzlej, nedá se to vytáhnout. Proto tady mám ještě tu druhou skleničku, dal jsem tam horkou vodu. Hezky to tam takhle chvilku podržíme. Vidíte, už se to pohybuje. No a vytáhneme naši zmrzlinu. Takže pořádně velká porce. A opravdu jenom s věcma, který máte doma. Co najdete doma prostě, tak to použijete. Horkou vodou to potom z toho dostanete. No a já doufám, že tohle video se vám líbilo, že vás bavilo. Určitě napište, jak si třeba vyděláte zmrzlinu, jestli to tenhle nápad využijete. Klidně napište. A odebírejte, no a já se budu těšit příště, mějte se moc hezky, ahoj.